Strach. Máte někdy strach? Strach, že nejste dost dobří. Strach, že to nevyjde. Strach, co tomu řeknou ostatní. Strach je jako brzda, která nás drží na místě. Myslíte si, že tyto brzdy nemáte? Tak proč potom někteří z vás děláte práci, která vás nebaví? Nebo patříte mezi ty, kteří dělají práci svých snů? Proč si někdy necháte líbit špatné chování okolí? Přemýšlejte. Proč nezkoušíte nové věci? Proč jste ještě nezměnili to, s čím nejste spokojeni? Proč stále nežijete život svých snů? Možná jste to i zkusili a možná i několikrát, ale právě strachy a brzdy vám nedovolili uspět. Chcete se těchto brzd a strachu zbavit? Nevíte jak? Mám pro vás skvělou zprávu. Jde to! Sám jsem si tím prošel. A můžete to zažít i vy. Přijeďte za mnou 12. listopadu do Olomouce na největší motivační akci tohoto roku. Podívejme se spolu tygrovi do očí. Řekněme jednou provždy dost. Povolme spolu všechny brzdy. Chcete? Garantuji vám, že od tohoto dne bude váš život jiný. Chyťte nový vítr do plachet. Získejte větší sebevědomí, osvoboďte se, objevte svá obdarování a využijte svůj potenciál na maximum. Začněte se znovu radovat z každého dne a žijte naplno. Protože tam, kde strach končí, život začíná.